číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, geometrie strana 15 a před druhým cvičením mě Matýse chce naučit, jak narýsovat úsečku AB. Takto se podívám velice rád na jeho kouzelnou tabuli. Takže jak to budeme dělat? Jak narýsovat úsečku AB? Pomocí pravítka narýsujte přímku. Ano, je tady přímá čára, kdyby byla pojmenovaná, je to přímka. Na přímce vyznačíme krátkou čarou krajní bod úsečky A tady. Na přímce vyznačíme krátkou čarou druhý krajní bod úsečky B. Takže, jak jsme to dělali? Ono to bylo dost rychle, já to ještě zopakuji. Přímá čára podle pravítka, krajní bod A, druhý krajní bod B a to, co je mezi nimi, od bodu A k bodu B je úsečka AB. Tak a my se hnedka pustíme do prvního cvičení. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování, takže vy máte určitě nějaký sešit na geometrii a můžete tam narýsovat úlohu A. Narýsujte pět různých úseček a sami si je označte a popište. Tak něco zkusíme. Co? Co si k tomu vezmu? Vezmu si k tomu pravítko. Joj, tohle je trošku dlouhé, já si ho trochu zkrátím. Když budete mít jenom 20 cm nebo 15 cm, tak vám bude stačit. Tak, co si k tomu vezmu? Ještě ostře ořezanou tušku a narýsuji si přímou čáru. A teď se musím rozhodnout, jak se budou jmenovat krajní body. Já to vezmu od začátku abecedy krajní bod A, krajní bod B. Narýsoval jsem úsečku AB od bodu A bodu B. Tady už to není úsečka. Tak, zkusím ještě jednu a ta nemusí být takhle vodorovně. Může být i do kopečka, křivě. Tak, jak pojmenuji krajní body? Pak to vemu podle abecedy. Dál A, B, C, pozor, ale písmenko se mě nebude takhle naklánět. Ne, ne, vygumuju. To musí být podle linek. Máte určitě pod čistým papírem podložku. Tak a tady bude druhý krajní bod D. Tak a podle podložky, pěkně podle linek, které prosvítají napíšeme druhý nebo popíšeme druhý krajní bod. Tak mně se sem vešly dvě úsečky, ale vy jich určitě zvládněte požadovaných pět.